Vše je připraveno na zahájení prodloužení, které právě bylo zahájeno. Máme před sebou možná 10 minut, možná taky jenom pár sekund, uvidíme. Vidíme, jak s těmi dva týmy naloží. Nicméně máme ideální odvetu nebo možnost odvety pro slovenské hráče, kteří sledovali, ještě jednou připomínáme, ten vítězný duel kanadského týmu do 16 let, kde se právě v 10-minutovém prodloužení rozhodlo o držiteli titulu mistra světa pro kanadský celek před několika málo hodinami. To byla tak dva hodinka po dvě, ale to bylo opravdu, to bylo nešťastný, to bylo neštěstí pro Slováky. Nechci se k tomu žádce, věnujeme se prodloužení, možná potom si ještě o tom řekneme něco málo víc. Tam bylo takové jakoby naražení, bych řekl, jenom ze Slováku, který tam napral Kanaděna. Z našeho pohledu to nebylo vidět. Skoro, že nemáme kameru na protilehlé straně, která by nám to ukázala dobře. Nicméně hra je přerušená, bude se hlazovat v obraném pásku kanadského týmu. Teď už se asi moc vylučovat nebude. Zřejmě rozhodčí zvolí tu taktiku, že jedně za zabití, jinak už to nechají dohrát. Teď jsme... to vidíme, teď ten zákrok. No, to z větší dálky, ale bylo to tam takové, ale nevylučuje se. Teď už, možná první třetině by se to vylučovalo, teď už ne. Ještě máš pravdu, rozhodčí budou zvažovat každý přestupek velmi důsledně. A pozor, dá si Greenway. Slovenský obránce zablokoval tu celu, ale to bylo brzkové přesunutí Greenway. A ještě možnost. Další Tedesco. Greenway po třetí. A dosáhl branky, ale Saka zase předtím pískal. Tak tohle to teda je opět nepříjemná situace pro Kanaďany. První třetině jim nebyl uznán gol. Regulární, myslím. Přesně tak. Teď rozhodčí neuznal branku. On pískal dřív Sakas, ale teď nevím. Předčasně. Uvidíme, jestli měl brankář slovenského celku Biček pod kontrolou. No. Tak. Asi úplně myslím... pod kontrolou ne, já si nemyslím, že by to vyloženě Greenovej vyšťouchl spod lapačky nebo teď. Těžko říct, ale... Určitě Sakas pískal dřív, než Greenovej dopravil míček do sítě, to je bez jakékoliv diskuze, ale... Teď jak Slováci v utkání do 16 let měli spolu, teď měli jich kolegové do 18 let velké štěstí. Ale pozor, Jack Davis, ale chyba, ale Marchand ji napravil, až Jack Greenovej posílá míček zpátky, tak na děné přichutí, nechali si vzít chuť, ale slovenská chyba, ovšem Davis nahazoval do země nikoho. Ale pozor, Kanaďané jsou hodně aktivní, Tedesco je tam na míčku. Dál Daniel Tedesco přidává na Jasona Shawa, ten takovou šabičkou vrací. Zakaz píská sevření míčku. Teď bych mu dal zapravdu. Určitě ten tam Píček na chvilku uvízl v rukavici kanadského hráče. 92? 92. Jack Davison. Ano. Já jsem se teďko před prodloužením, to podívat trošku venku po dohlediště jsem se díval a můžu ti říct, je tady možná takový tisíc diváků, ono se to zaplnilo, ono se to nezdá. My vidíme jenom na druhou stranu, která je zaplněná tak z poloviny větší, ale tady na té naší straně, kde nemáme možnost vidět, tak je dost plno. To je velmi dobře, to je dobrá zpráva, Jirko. Přece jenom je třeba důstojné kulisy při mistrovství světa. Že je tady tak plus minus tisíc diváků, bych typoval. Konec konců i atmosféru tady máme na našem komentátorském stanovišti možnost slyšet. Určitě. Slovenští příznivci. Po naší pravé ruce. Ano. A to připomínám, že jsme v uzavřené komentátorské kabině, že nekomentujeme z letiště. Kanadská příležitost 2 na 2, ale ne. Igor Halas dobře vyhodil. No, kázané uvolnění to ale bude. No tak řekl bych trošku aktivita na straně Kanaďanů v prodloužení. Máš pravdu, Jirko, Slováci zatím tak trošičku vyčkávají. Stejně tak, jak uzavřeli třetí třetinu, kdy se spokojili s tím zodpovědným bráněním toho středního pásma jednoduchým přechodem a vyčkávali trpělivě na tu svoji příležitost, která tam přišla a která se nepodařilo proměnit se stejnou taktikou vstoupili do prodloužení. Vyhráli okamžitě boli. Střela, to byl Marchand, ale zablokovaná, ale Shaw opět z voleje prostě trefil. Naši hráči nemají problém tyto polovysoké míčky z voleje trefovat.
určitě obdivuhodné. To po prvém zápase, kdy kanadský hráč odehrál míček, který mě trošku odskakoval od povrchu, nebo dokonce dokázal strepšit míček. Přesně tak. Nepřesná nahrávka letěla do výši, řekněme, kolem. Slováci opět vyhazují. My vidíme, že se opravdu Slováci spokojí s maximální jednoduchostí. S takovým tím heslem hlavně neudělat chybu. Za cenu vhazování v obrané třetině. Kanaděné zkouší avizovat, že by se měl vazovat v obraném pásmu Slováku. No to bylo to vyhození, které zachytila potom kanadská lavička a nakonec se shodli. Obě strany se shodly, že budeme vazovat střední pásmu výši slovenské branky. Kanaděné už získali pásmu, teď robíte, on mám pocit, že byl trošku podražený, sám se vyčítal, podívat na rozhodčího, ale už pokročuje zase v útočné akci. Čiž to probíte, jo? Tím jsou aktivnější určitě Kanaděné. To bez zesporu, teď měli sváci, možná se udělali chybu Jason Shaw, to byla tvrdá střela, jak to umí jenom on. Robitel dobíhá míček. Jako na mě to působí dojmem, že Slováci už nemají tolik sil. Je to možné, že ten fyzický fond... Cody Brown! Určitě, je lokován. Určitě lepší na straně Kanaďanů, nicméně... Nenechme se... Slováky uspát, oni určitě trpělivě brání, počkají si na tu jednu příležitost, kterou když promění, tak se plně rozhodnu to, přesně tak. To není žádný problém. Pavel Marčán. Ještě kanadská možnost Tedesco posunul na Greenaway, vyhrají celý dnešní zápas spolu. Greenaway, ještě jsem mu tam hlásil na levé straně kanadské, ale Greenaway, Tedesco! Ale teď v nejdůležitějším momentu právě ten míček nesklepl ze vzduchu. Ale stále ještě trvá kanadská šance. Je tam Tedesco. Teď Kanada zamkli slovenské hráče v obrané třetině. Greenaway! Další obrovská příležitost. To Slováci vyhodí, jenom vyhazují. Slováci už se zaměřují opravdu, jak si říkali, na vyhazování. Do útoku se moc neženou. Já bych řekl, že oni už by nejradši chtěli penalty. Určitě Slováci, zatím to tak vypadá. Centrují na případné penalty. Jsou ještě daleko, 5,5 minuty, ale... Určitě. Nicméně i toto je pro ně, dalo by se říct, velký hazard. Nechat hrát Kanaďany, u nich v obráně třetině, nepokrývat je právě v tom prostoru mezi kruží. To je otázka času. Dobrá práce, obránce Fila. Ale už zase Ryan Blowendrow na druhé straně postupuje, to bude rána. Ne, Blowendrow ještě obešel slovenského hráče. Obešel celou slovenskou branku. Tam naštěstí pro Slováky ležel u levetičky Michal Filo, který zachytil ten míček. Ale Blowendrow z vlastního obraného pásma prostě vyběhl až za slovenskou branku, kterou oběhl a snažil se zakončovat. To byl další důkaz technické vyspělosti kanadských hráčů. To, co tady před chvilkou ukázal Blowendrow, opět potěšilo oko. Slovenská možnost, že by po delší době Veselény, ale střela ze středního pásma. Vírer se dostal do středního pásma, měli možnost i Slováci 3-2, ale Vírer okamžitě volil střelu značně nepřesnou. Nicméně je dobře, že i slovenský útočník se pokusil zakončit, dodal svému celku zase tu kapku té sebedůvěry. Slováci teď trošičku jakoby bojovali s nervozitou, přece jenom jde o hodně. Vidíme, ale musí se zlepšit. Víra je tam, proti mu vyšším Ryan Johnson. Ryan Johnson úspěšnější. Zase pozor, teďko slovenský obránce Dominik Leveňák, to by vůbec netušil, kde padá míček. A teď zase dobrá práce na druhou stranu Leveňáka. Ale Jason Shaw zase komplikuje Slovákům život. Je fantastické, jak se Kanaďané neuvěřitelně doplňují a prolínají ty obrané útočné řady. Ve chvíli, kdy obránce zachytí, míček okamžitě postupuje do útočné třetiny. Slovák vůbec nehledá nějakým způsobem postavení, lepší postavení svých spoluhráčů, ale okamžitě podpořuje ofenzivu. A jiný hráč ho okamžitě zastupuje. No tak, pozor, teď tam došlo ke kopnutí ze slovenského hráče. Teď byl rozhodčí velmi benevolentní. Protože do toho se mohlo určitě vyloučit. Uvidíme, jestli nám to leží nabídne ještě v opakovaném záběru. V 7. minutě prodloužení.
sledujte tu novou slovenského hráče, která se tam vypustila. Asi jo, je pravda, že on Slovák už neměl největší zájem hrát, Míček už se těšil na přerušení. Další tvrdý souboj v rohu. To byl Dogstater, myslím, že to byl Roman Koutěr, který tam s ním byl. Ano. Bovendro. Další, začíná se trošku přiostřovat. Určitě, teď se Slováci dokázali dostat do obranného pásma Kanady. Nechali vydechnout té své defenzivě. Ještě možnost. Slováci z vlastního obraného pásma. A to je jenom takové nahození, žabka, tam je Blovendro, ale pozor, Blovendro, chyba, Koutěr, ten míšek prošel Piantovi mezi betony, ale naštěstí nabral úplně jiný směr, než kterým ležela kanadská branka. Ale to je to, co jsme říkali, Slováci se nikam necpou. Přesně tak, čekají na jednu akci, čekají přesně tak, která by to mohla rozhodnout. Teď se jim to málem vyplatilo. To byla velká příležitost. A pozor, Igor Hala se řítí směrem na kanadskou branku, ale výborně, Andy Dogstater. Teď Kanaděna 3-2. Beltr. Nikdo se nevrátil do Slovy. Rána Dagstrovo, ale Slávik vyrazil. Ale další, máš pravdu, Mark. Míro. Další Slováci prostě jenom čekali, jak akce dopadne. Kanaděna šli 3-2 a zbývající Slováci čekali jenom, jak to dopadne. Igor Halas dobře postupoval do útočné třetiny, ale po ztrátě na modré čáře se nikdo ze slovenských hráčů nevrátil. Vy pomoc svým defenzivním hráčům, kolegům, tam byla nebezpečná příležitost to zakončení 3-2, tam někde je dost času neuspěchat celou akci. 5,5 minuty, řeknu tam prodloužení. Tam byl Ryan Johnson, ale rozličí kotkulo vykazuje, ukažte, že hrál nohou, co se samozřejmě nesmí hned pokudy. Tam první, co musí zasáhnout míček, tak je určitě hokejka. Určitě je to jedno z podobných pravidel jako v hokeji. Ano. A pozor, teď se přece jenom ještě bude vylučovat. A myslím, že to budou Kanaďané. Rozhodčí Koskuba. Teď ukazuje nebezpečnou hru vysokou holí Jacobu Robitaillovi. No tak to si myslím, že se neodpískali vážnější zázkroky. Asi určitě. Teď vidíme značně naštvané kanadské hráče. Jacob Robitaill nevěřil. Pustit ještě jednou. Mám pocit, že to bylo po té střele. Požádáme režii, jestli by to mohla ještě najít, tu situaci. Tady asi to bylo, jak tam docházelo v té střele, tak došlo k zasažení. Možná, že tam zasáhl hráč, ano. Ale to bylo přísné, no, nicméně hodně přísné v tomhle čase. Hráč je zodpovědný za svůj vůl. No, v každém případě, ale 2,5 minuty před koncem prodloužení, no. Tak tohle, uvidíme, co to udělá s kanadským celkem. Nicméně Slováci mají obrovskou příležitost. Uvidíme, jestli se natlačí dopředu, budou se snažit. Jan to teď jenom kontroloval míček, který tam běžel vedle jeho tyčky, ale Slováci se okamžitě nastěhovali do útočného pásma. Ty asi Kanaďané vyhodí, přesně jsem tak. Pásmy. Slováci by se měli snažit v klidu rozestavit ten svůj pětiúhelník, soustředit se na koncovku od vrcholu na důraz na brankovišti. Tohle je moment, který pro ně může znamenat titul mistra světa. Ale pozor, Marčan s Greenavem tam dobře forčipovali a byli úspěšní. Zatím se jim přeslová hra nedala. Začala 9. minuta prodloužení. Ještě minutu 25 slovenské přesilovky. Ještě hráči mají dostatek času pro to, aby tu srovnali své síly. Tam Týder, Zohutěr a Halas. Obraně tam vidím Žlukyho a spoluštu Červenka. Pět postupují. Ale Greenaway, nedobyl. Tyler Marchand, první hráč blokující, okamžitě se mu podařil sánou míček, čistí šo za vlastní brankou a vyhazuje naprosto nekompromisně. Ale Slováci by měli daleko agresivněji za míčem, pokud se rozhodnou zavážet ruky na střelení, tam musí být okamžitě pohyb útočníků za balónem. Ještě necelá minuta, slovenské přesilovky a chyba, Darcy Greenaway a ten to nevzdá, ten poběží, je to tady. Střela velmi nepříjemná, ještě dorážka Greenaway. Byla krásná koncovka. Greenaway vůbec neváhal, já jsem jak jsem viděl, že píchl míček, tak mi bylo okamžitě jasno, že poběží. Že se nebude snažit jenom vyhazovat, ale že bude běžet. To je typický projev kanadských hráčů. A navíc Greenaway, který říkal, teď tam měli Slováci. Byla nepříjemná,
Matěj Díro to byl ale hodně, hodně minul. Byla vysoká střela příliš. A ještě slovenský zámek, ale zase Kanaďané blokují a teď dokonce můžou jít dopředu. Ivan Greer se jenom tak podíval a teď nahodil už. Kanaďané střídají. 34 střídali a teď bude dostřídávat i Ivan Greer. Ne, tak Ivan Greer dostává, jenom se tam hledal svoji pozici na obrané modré. Ale to už končí slovenská přesilovka. Poslední tři vteřiny, dvě a Kanaďané už jsou kompletní, ale Slováci ještě s míčkem v kanadském obraném pásmu, tak ještě šance. Tam celé nekrytý útočník Slovenska. A je to GOL! GOL! Mestří! Tak to nekryčali! V čase 54-39 před koncem prodloužení. Tak tohle byla velká chyba při pokrytí. Teraz ta radost, že to všecko, to krása. Kanadský útočník nechali nepokryté hráče na brankovišti a teď jen stekle kopají. Teď ještě je to? Ne, tak Kanaďané. Já jsem myslel, že Jason Shaw jde protestovat, ale on jenom tak. A ještě tam jde Pianta, který ukazuje zásah do masky. Ale my sledujeme slovenskou, obrovskou slovenskou radost. Slováci se radují, dokázali to, co se jim nepovedlo. Naopak kanadští hráči jsou značně frustrovaní. No tak, aspoň slovenské radosti učinění v této kategorii. Takže asi opačné výsledky v finálových duelů jsme čekali. Určitě 21 vteřin před koncem prodloužení. Došlo k rozhodnutí. To, co se Slováku nepodařilo v kategorii do 16 let, se jim podařilo v kategorii do 18 let. Ještě kanadský trenér tam uklidňuje své svěřence. Tak trošku se jim asi nemůžeme divit. Přece jenom dvě neuznané branky. Sporné vyloučení v prodloužení, nicméně na to se už historie neptá. Přesně tak, i do provždy šampiony do 18 let, z roku 2010 z mosteckého šampionátu budou Slováci. Je to tak. Takový historický průlom vlastně, po třech zlatých kanadských juniorských šampionátech je tady první zlatá pro jinou krajinu, pro Slováky. Určitě Slováci prolomili něco, co se jim možná před šampionátem ani nezdálo. Kanadský tým do 18 let byl tady větším favoritem než kanadská 16. To rozhodně. V průběhu celého šampionátu to prokazovali Kanaďané. Odehráli základní skupinu naprosto suverénně. V semifinále bez jakýchkoliv problémů zlikvidovali Švýcary a teď přišlo takovéhle finále z jejich pohledu. No, teď tam vidíme, dostává tam hoba. Slovenský trenér. Josef Jurič. Turis, pardon. A Slováci se konečně dočkali. Děkuji svým divákům, ano. Svým fanouškům, kteří je poutně pozbuzovali po celou dobu mistrovství. Ano, byli tady od prvních dnů, tady byli Slováci, vydrželi vlastně od středy až do těchto dnů, do soboty. No. Tak teď to pověstné štěstí, které nestálo při jejich kamarádech, mladší výběru si vybrali hráči slovenské osmnáctky. Nicméně ta závěrečná akce byla velmi pohledná. Tak budeme vyhlašovat nejlepší hráče utkání. Bude následovat hymna, já myslím, že hned potom asi bude slavnostní vyhlášení, protože tady podáváme, když se podíváme, jsou připraveny medaile, jsou tam připraveny poháry, já myslím, že se to nebude dále zdržovat, takže Míro, my ani nebudeme přerušovat vysílání, budeme pokračovat rovnou. Pokud takhle navážeme, by to asi škoda. Budeme se snažit vám zprostředkovat celý ceremoniál. Tak kdo ze slovenské strany? Slovenské strany typoval bych možná bankář. Igor Halas tam opět přebyl vynikající výkon. Takže z kanadské strany vidíme Jenona Simpsona, on není příliš nadšen. Je to centr první formace, určitě odehrál velmi dobré utkání. Nicméně je tam znát zklamání. Rozhodně, nějaký hráč do Slováku bude vyhrášen. Takže kdo? 24 Igor Halas. Konečně se dostal Igor Halas. Po čtyřech brankách v semifinále. Kdy mu nedali tuto cenu? Tak. Teď za 1+1 už. Po
určitě cenu, nejlepší hráč slovenského výběru, velmi nebezpečný v ofenzivní fázi, odvedl i spoustu práce směrem do zádu. Takže my se na chvíličku, jenom na malou chvíličku odmlčíme, protože bude slovenská státní hymna a poté budeme ještě pokračovat v našem přenosu. To už aj s tými emóciami, to je zaškým, čo to je. Na Petri pôjde do života. Pokrik ty kytu.